Tady se utrhl pro vás, tak sundáme ten dekl. Musíme vyndat. Trošku nažhavit, aby se to netřepilo.
hurá, už jsem ho tam dostal. No, na tohleto péro se musí zastrčit sem, takže to bude celá hůdka. A tyhle ty kameny musí být tady za těma výstupkama, aby se oni roztahovaly. Tak jo, vypadá to, že to bude dobrý. Přitáhneme. Já to vyfouknu.
tenhle nový je trošku širší, než tam byl. Ale bude dobrý. Zatavit. A rukojeť se odevírá tady. Protáhnu to